Zdravím všechny u dnešního videa z pohledu zase na geparda z minulého dílu. A jak jsem slíbil, tak dneska uděláme toho našeho aligátora. Dneska nám, zase nám tady prší, tyjo. Zase nám to tady prší, no. To je s tím počasím někdy velká hrůza. Tak a někde tady bychom to mohli udělat. Tak, zatím by tohle, jak my to uděláme, jo, šup, ne, ale teďka nejdřív začneme dělat ten výběh a pak uvidíme teda, jak budeme na tom. Tak dáme si semku toho našeho pana Alíka, takže, jo, takže něco okolo až 500. Já udělám zase tak 700. A jinak aligátory už jsem já dělal, takže vím, jak vypadají. A mají úplně jakože, že je roztomilé, ale neřeknu vám co, ale to už vám asi došlo. Nevadí. Jdeme na to. Ještě jedno, potřebuji zjistit. Bariéra, takže stupeň 2. Společnost, ježiš, to mám je. Stres, ukaž se. No, to by tady vadil ti lidi, že? Vy se nemáte kam schovat. To pak dořešíme, nebojte. To hned vyřešíme. Jenomže ale hodně rychle nám z toho klesá blaho. Ono když tam bude nula, tak to tady bude nula. Já to radši pro jistotu pauznu. Já prostě tu pauznu tady na svět. Tak bariéra. Tak já jsem viděl teda, že jim stačí jenom metřík, ale to my řešit nebudeme určitě. Tak tady jim to uděláme jakože normálně, tady budou mít takové to své klidové místečko. Tak 20. Jo, takhle bychom to mohli udělat. Tak. Ty dneska nám to nádherně vyšlo, ale to, jak já jsem říkal, to bude zase moc velký, že? Já tady udělám mou oblíbenou věc, že semka dáme dveře. Tak a jdeme teda na to. Já jsem si tady pro vás připravila takové menší překvapení. Jinak já vám řeknu to, co jsem vám chtěla říct už minule, že teda jsem vám to říkal, že vám to tentokrát řeknu a taky dodržím slovo. Takže, jakož se na svůj kanál určitě a já koukám, tak se jakože koukám na množné věci, ne jakože třeba jenom na zhlédnutí, ale To teďka asi nebudeme probírat, na co všechno se koukám, ale zásadní, proč jsem tohle všechno vůbec začal říkat, je to, že počkat. 6 odběratelů bude 11, počkat, tohle je 8, 11. díl speciál. A když ne, tak jakože určitě nevadí, určitě se nebudu zlobit. Já jsem takovej ten v pohodě typ, takže. A nebo klidně jakože později, jakože že to nebudu řešit kdy a prostě když se na to najde čas, tak se na to najde čas. No, tak jinak. Ježiš, my tady máme celý nějaký pojuchaný. To se mi nelíbí. Takže to zmažeme. Zmažeme to. Tak uděláme to trošku delší.
tak nějak jsem to chtěl. Tak pak tam dáme sklo. Tak a teďka už bychom radši měli začít dělat můj plán. Chtěla, které dřevěné toto, jo, to bylo tohle. Tak kterým tlačítkem se to ježiš dělalo? Ježiš. Já se teďka nemůžu úplně vzpomenout lidi. Ještě jestli to nepůjde tímhle starým způsobem. Pane bože. Já bych se to chtěla prodáhnout. Ježiš. To nechceme. Kaštem, tak to nepůjde. Neba, já na to nějak přijdu. Ne, ježiš. Prosím vás, já tady na to přijdu. Ježiš, tam se to nějak těma tlačítkama hýbe. Ne. Tyjo, tak lidi, já se bojím, že to asi nezjistíme. Mhm. Že ono to jak si pak si bylo, ježiš, nechce co to. Ty, mě už to lidi nebaví. Já na to asi vážně nepřijdu. Jo, ježiš, já jsem byl vážně tu Lulu. A přitom je to tak lehký. Jo, pane bože, to musím dát až kam do neznáma. No konečně, tohle by mohlo stačit. No tady jdeme to zkusit. To musím až kam odjet. Jo, takže musíme to udělat až odsaď. Tak to bude zábava teda. Lidi, tak to mi věřte, to bude zábava. Tak to jsme úplně mě nechtěli. Jo, s tímhle dlouho, ještě budeme, pane bože, lidi machrovat. Dělat ty akrobace úplně, ty jo. Koho tohle nebaví, ví, ať nevím co, protože mě to teda nebaví. Něco bych řekla, ale radši to říkat nebudu. Takže... A nemám na to ani co říct. Pardon lidi, ale vážně na to nemám co říct. Vlastně je to tak... Ty jo, ta cesta se mnou dneska vůbec nechce... Té cesty se nechce... Chce dneska vůbec hrát. Ta cesta je dneska nějaká neposlušná. Hej. Počkej, a kde tu cestu jako máme? Nebo že to musí být někde tam v neznámu. Ach jo. Mám psík, tak to je trošku větší, než jsme chtěli. Takže nějak... Tohle by mohlo stačit, tak. Tak pokus číslo 2. Jo. Je. Jupi. Mně to vyšlo lidi. Chápete to? Takže necháme tam takovéhle schody. Možná ani nemáme na výběr, ale ty schody jsou fakt pěkný. Tak. Takže... Všechno, co jsem vám asi důležitého chtěl říct, už jsem vám asi teda za mě řekl.
Dneska to asi zase nebude plná chvilka. To nevadí, to nevadí. To vůbec nevadí, i když mě to teda, jakože, nevím, co nevím. Mě to jakože vážně nebaví. Baví mě to, ale nevadí. Tak, fuj. Jo, tohle jsem nechtěl udělat. Šup, jo, tohle ještě musíme spravit. Tak, a teďka to dáme na tu sedmičku, kdyby jsme něco potřebovali. Lili. Takže... Jo, vodu. Ne, ještě nic nebudeme dělat, než zjistíme, kolik tam toho... Já jsem věděl, že to bude zas moc. Ale zase ještě aspoň můžeme udělat víc vody. Pro ty naše aligátorky. Šup, takže jdeme to tady prohloubit. Akorát teďka to strašně špatně vypadá s těma stojákama. Že některé se vznáší, některé se potápí. Budou teda. No vlastně se všechny budou potápět. Ježiš, my tady ale nechceme to vyvíjet takhle. Kažte, to je nějak málo vody. To, máme toho tady nějak málo. Kažte, to je strašně málo té vody. Aspoň do větší části ještě. Kažte. To bude i tak málo, ale radši. Lidi, ale tady nebudete mít co dělat. No, možná se budete tak moc koukat do vody. Ale kdo by se tam někdo chodil? Ti lidi, lidi, tady nic nenajdete. No konečně. No konečně. Čekat, jak to, že to mám tak... Jo, a teďka bude rychle, to je dobrý, jak ty postavičky tak rychle chodí. Ale radši budete chodit pěkně pomaloučku, ať nikdo nezakopne. Tak, a ty naše krkouše si můžeme asi poslat, bych já řekl. Já nejsem proti. Tak, ale nejdřív si ještě musíme také koupit. Takže... Kašte. Takže tahle je 100% lepší. A navíc je stříbrná. A tahle je ta, nevím, bronzová, jo, bronzová. Tak, no ježiš, tady máme zase špatné samečky. Takže tenhle je, má větší přitažlivost a tenhle má menší cenu. Počkej, jak to, že má tenhle menší cenu, když je vlastně lepší? To nechápu. Ale necháme to tak, ale já si ještě kouknu. Tenhle prostě musí mít lepší. Tak šup, šup, šup. Tak a než nám je tam dají, tak se okamžitě vrhneme k těm ještě gepardům. Aby jsme jim zařídili něco podobného, co chci dělat těm aligátorům. No a ty si tady chceš hrát, že? Nebo si jenom tak koukáš do krabice, jestli se sama na tebe něco nevyskočí, kde pouši. No nevím. Ale ty, on si jde hrát. On si vážně hraje. On si hraje s tou krabicí. Ty, to je poprvé... Ty jo. O? Krabice si udělala mocného nepřítele. Asi vám tam pak pošlu nějakou novou. Ježiš, žiješ? Dobrý, žiješ. Čeky, a jak to, že vy ještě nemáte mít mladěto? Mě tak teďka zarazilo. Vy jste se ještě nepářili? Jako vážně? Ty jo, geparde, ale prosím tě, vyštěte mi hochu. Teda paní, jak to, že se škrábete do vzduchu? No, budeme dělat, jakože jsme nic neviděli. Kažte. Jo, a oni ho už za chvilku dorazí. No, okamžitě se vrhneme na ty aligátory a pak jim to uděláme. Změna plánu.
Puj, puj, puj. Tak tady máte ty naše macky. To je macek, že? No, tady je paní macka. Zeoj. Čky, tak tebe okamžitě přejmenujeme. Kvůli z tohohle se mě teďka napadlo takové jméno. Zoe. Tak, to je dobrý. Zoe. Tak vlastně nám bychom měli udělat to. No už tady jdete do vodičky, že? Ale víte co, chvilku vás necháme takhle a... Tak, kde máme druhého geparda? Jo, on si jde lehnout, nebo on... No já miluju to jejich probíhání. I když je jenom na malonkou chvíličku. Ježiš. Tak a za chviličku zjistíte, do čeho jsem byl tak zaměřený. Tak tenhle asi každé 20. Ježíš. Ty tak to asi trošku ponoříme, ne? Jo. Tak samozřejmě nechceme, aby se nám tady vyskákali. Takže doufejme, že tam přístup nemáte. A taky bychom mohli doufat, abyste měli zase v tenka přístup. Tak, použijeme tenhle náš přístroj. Tak. Ještě. Šup. A kam ty kamínky dáme. Jo, vlastně nám se tady ukazuje i to určené teplo. Protože to přesouváme vlastně i s tímhle. Mohli bychom to nechat tady. Tak je to dobrý. Tak semka se ti gepardi vlezou. A uděláme, uděláme. Čky jsou takhle vysocí, dobrý. Tak ještě možná to pak trošku nebo dáme tam jeden, dva ještě kamínky. Tak rychle, už za chviličku budeme u těch našich aligátorů. Jdeme už k ním, jenom tady ještě uděláme takovou malininčkou věcičku. Každé. No jo, to jsem na tohle jsem zapomněla. Tak šup. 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 Tady budou mít takové přístřeší číslo 2. Ale vlastně aj na stres. Protože já nesnáším, protože ten stres to, vám to prostě úplně jako, že dá prostě do nulové spokojenosti. Protože zvíře je trošičku vystresované, abych to řekl slušně. Což bych jinak bych to ani neřekl, ale... A prostě jako, že máte z toho nula blaho, prostě. Říkat, tyjo, pětka. Zkusíme tu pětku, ještě. Tak. Šup. Tak a něco takového jsem já chtěl. Tyjo, všichni se hnou k těm aligátorům. No jo, oni využívají tohle místo a taky nemají jaké, že? Oni semka teprve přijdou a už odcházejí, no. Teďka to tam ještě nemáte aligátory, si na lidičky asi moc zajímavé. Ale postaráme se o to, abyste již brzy měli. Tak tady vám uděláme zase taky ten přístřešek. Ty já nevím, jestli se mi líbí buď přístřešky, co už jakože tam jsou, anebo jestli se mi líbí přístřešky, které vytvářím. Ty jo, jakože mi se asi líbí obě verze, no. Tady jsme udělali takové schůdky, ale určitě po nich šlapat po dvou nebudou. To je, ale je to velice škoda, no. Je to velmi, velmi škoda. Tak, tohle by vám mohlo stačit. Ukažte, ježiš, já mám, jestli se tam vůbec nějak dostat, vlezou se tam ty naši pánové světa. Teda pána paní, tyjo, tady to bude pěkný. Tam bych chtěl být, teďka bych si možná užil dost být tím aligátorem. No, je to škoda,
Někdy mě to vážně mrzí, že nemůžu být výrtem. A tím někdy myslím skoro furt, ale Robi. Pro koho je to teďka důležité? Tak. No, tohle jsem ještě teda nečekal, že tohle bude tvrdší oříšek. Tak, radši to dáme takhle. Ukažte, tyjo, to vypadá ale jakože vážně dobře. Tak a co vy... Tyjo, to vypadá. To bych se bál normálně takhle les dálky potkat ve vodě. Tak za chvíličku už bychom asi měli končit. Dneska jsme to zase moc protáhli. Tak dám jim tady ten terének, dám jim tam... Blaho a asi už budeme muset končit. To nevadí. Tak... Malování. Tralala. Ne, takže oni jsou takhle úplně spokojení. No, tak já to, tak to já teda ne. Tak, teď už jsem spokojený. Ale máte tam moc té trávy vysoké. Tak a pak se koukneme na ty naše krokodýlky, uvidíme no, uvidíme co nám, jak to bude teda. Tak ještě na slovku, to jim tam dáme pak, takže zítra. Výběh, nechceme přijít do přírodu, budeme dělat, jak jsem teďka řekl, příště. Jo, ještě ten filtr. Filtr, druh, aligátor, severo. Severoamocký, nebo nějak tak. To je zajímavé. Dýničku. Tak když tady dáme toto. Čekat. Tyjo, no, to je všechno, co potřebuju. Jen jsou takhle uspokojení, ale... A dávám vám jednu kachničku. Jo, v tomhle bahní koupel se vždycky hodí. Musíme se vždycky všichni vykoupat. Tak, ty jo. Dneska mě to vážně s váma bavilo. Tak, tady mi dáme pitičko a tam budete mít teda na ten stres. Tak, nevím, no. Tak, asi se koukneme na samička. No, to je tady pěkně. Pěkné emoci, ukažte. Tak to nepůjde. Ukažte, uděláme toho takhle nebo takhle. Ukažte, ale spíš nebo nějak takhle. Takže že řeknu vám zase opět už jenom jediné. Uvidíme se příštího videa, anebo v 11. dílu u special, pokud zařídíte. A uvidíme se příště.